Express číslo 545 Hutník, příjezd do železniční stanice Kolín. Express 545 Hutník odjíždí z železniční stanice Kolín. V podstatě poprvé vidím, že vlak od Prahy ve směru na Ostravu přijel na první nástupiště, jo, což jsem ještě teda já osobně neviděl, nezažil. Teďka z těch vlastně z toho prvního nástupiště ještě zpátky na koridorovou kolej. Další stanici tohoto vlaku je železniční stanice Pardubice hlavní nádraží.